Ahoj všichni, vidíte na našem kanále Top Army Shopu. V dnešním videu bych rád představil ten batoh. Jedná se o batoh Daypack od společnosti Tasmanian Tiger. Jsou tady použitý pěkný materiály, je to takový EDCčko, ale to poznáte sami už za chviličku. Jdeme na to. Konstrukce toho batohu je celkem ze dvou materiálů. Máme tady Textrem 6,6, což je vlastně ten odolnější materiál na takových těch důležitějších částech, těch víc exponovaných. A pak tady máme materiál Textrem 5,0, což je vlastně ten šrafovaný, který bychom mohli vidět tady, což je lehčí materiál, ale tomu určitě neubírá na jeho kvalitě. Všechny zipy jsou YKK, všechny plasty jsou od společnosti Woojin, některé zipy si dokonce můžeme i zavírat, na to se podíváme, respektive zamykat, na to se podíváme v okamžiku, kdy se budeme věnovat těm kapsám. No a teď bychom si měli říct ještě něco takového trošku obecnějšího. Batoh váží necelý kilo při objemu 20 litrů a rozměrech dejme tomu 50 x 30 x zhruba 17 cm. Si myslím, že to je naprosto v pořádku váha. Pojďme se podívat na to, co bychom našli na povrchu. Ten batoh už tím svým zavřením, tím jak vypadá, je brán jako civilní. On není civilní, což uvidíte v okamžiku, kdy se dostaneme dovnitř. Nicméně tak na první pohled byste řekli, že to je úplně normální civilní batoh. Malý EDCčko, který můžete nosit do školy, do práce nebo například i nějaký vycházky venku. Takže přední strana naprosto čistá, stejně tak i boční strany, nikde žádný moléčko, který by prozrazovalo vlastně určení tohle z toho batohu. Na straně máme takovýhle pěkný kompresní popruhy, dole potom kapsy například na nějaký pití. Z druhé strany potom naprosto identicky úplně to samý. Když se podíváme nahoru, tak tady v zadní části máme takovýhle madlo na přenášení a máme tady nahoře výstup hadice hydratačního systému, což je super. No a ze spodu potom máme úplně jasnou, čistou stranu. Tady na straně máme potom ještě jedno takovýhle oko, který můžeme použít pro zavěšení nějakého vybavení. Zadní strana je celá komplet v rytmu toho nosního systému. Tady máme thermomode systém od společnosti Tasmanian Tiger. Můžeme si ukázat, není to vlastně 3D mesh síťovina, je to takovýhle měkčení, který pěkně na těch zádech sedí, je to tvrzený, takže to hezky drží tvar a uprostřed máme potom takovýhle kanál vlastně na odlehčení té páteře, zároveň taky na to, aby tam ten vzduch cirkuloval tak, jak potřebujeme a nám se pod tím nepotila záda. Jsem rád, že tady máme trošičku jiný zádový systém nebo trošičku jinou tu část, než máme u jiných batohů, tak nějak to doplňuje celý komplet vlastně tu řadu, respektive ten batoh jako takový. Tak, ramení popruhy pěkně vytvarovaný, samozřejmě tady už máme tu 3D mesh síťovinu, nebudeme se pod tím potit, je to celý měkčený. Máme tady Dčko, potom ten hrudní popruh, který je délkově výškově nastavitelný, no a má tu elastickou část, což je super. Ty Dčka potom dole doplňuje ta popruhovina, po který se vlastně pohybuje sám za sebe ten plast, taky od Woojinu. A můžete si za něj zaháknout třeba nějakou karabinu nebo něco takového. Dole potom máme jednu takovouhle pozici, taky například na karabinu a samozřejmě nastavovací část těch ramenních popruhů. Dáme si je stranou, ať se můžeme věnovat zbytku. Dole potom najdeme bederní pás, ten je opravdu takový malej, má hezký bakl tvarovaný. Když byste ho tam nechtěli, můžete ho klidně vymotat a vůbec ho tam nemusíte mít. Co je super, že veškeré ty nastavovací části, ať už se jedná o ten bedrák, ať už se jedná o hrudní popruh, nebo například i o tyhle boční kompresní popruhy, tak mají konce zajištěný gumičkou, aby nám to vlastně nikde nevlálo a aby to všechno působilo celistvě a my jsme nebyli obvěšený jako vánoční stromečky. Co se týče téhle zadní části, zadního systému, můžeme klidně od něj opustit a můžeme se vrhnout na to důležitý tady, nejdůležitější, což jsou kapsy, jejich rozvržení a jejich určení. Začneme pěkně zepředu, nahoře bychom našli jednu standardní kapsu, kde je malý pořadač na nějaký propisky, například klidně peněženku, můžete tady nahoře v síťovaný kapse mít třeba nějaký drobný, tak vedle toho máme takovýhle Gčko na zavěšení klíčů. Je to opravdu takový malý skromný pořadač, otevírá se vlastně jednocestným zipem, zase tak nějak doplňuje vlastně kompletně celistvost toho batohu. Co už je trošku zajímavější, je tady dole ve spodní části. Je to taková emergency kapsa a je vlastně dělaná tak, že tady vám z toho kouká takovýhle popruh, vy to můžete vzít, zatáhnout za to a celou tu kapsu takhle rozdělat. Uvnitř toho najdeme takovou první taktickou věc, kterou tady máme, samozřejmě velcro systém, který má laser cut moléčko, to znamená, že tady můžete mít cokoliv připevněného, záleží na vás, co byste si sem dali.
Ta kapsa sahá až úplně nahoru sem, kdy tady uvnitř vlastně na té vnější straně máme zase malý velcro a zase tam můžeme něco připnout. To je takový velice zajímavý, takže potom záleží na vás, jestli tady budete mít nějakou malou lékárnu nebo něco takového. To už je potom samozřejmě na vašem rozhodnutí. Ve výsledku si můžete ty YKK zipy klidně zapnout až takhle nahoru, nemusíte mít tam vlastně nechaný ten povrch na to rychlé roztrhnutí, takže potom už to působí jako taková normální kapsa a vlastně to je poměrně nenápadný. Další dva zipy vedou do toho hlavního systému, vlastně do toho hlavního vnitřního prostoru. Tady máme vlastně tyhle zipy, které lze uzamknout zámečkem, což je super. No a za mě je ta zadní kapsa mnohem líp použitelná, například pro použití té krátké střelné zbraně nebo čehokoliv takového, než ten předek. Ono, vlastně, když si ji rozděláte, tak zjistíte, že k tomu, abyste ji rozepli až dolů, nemusíte mít otevřený ten kompresní popruh, což je super, jelikož to by vás hodně otravovalo. No a v okamžiku, když si to rozděláte, vlastně můžete na obou dvou stranách až úplně dolů, tak se před váma otevře takovejhle systém zase velcro panel velký a na tom vlastně lasercut mléčko, takže jakýkoliv zbraňový insert tam můžete vložit a vlastně to vždycky použít na ten způsob. Když se podíváme na tuhle stranu, tak to je vlastně výjimutelná přepážka, nebo přepážka, která se dá výjmout mezi tímhle s tou částí, tímhle s tím prostorem a mezi tím hlavním prostorem. Takže kdybyste to tam nechtěli, je to jenom na zip, klidně to můžete vyndat, používat to bez toho, to potom záleží samozřejmě na vás. No a my si to můžeme zapnout a asi se rovnou vrhnout na ten hlavní prostor, na tu hlavní kapsu. Tam se dostaneme tedy tímhle s tím středně velkým zipem, dvousestnej pěkně, buď to můžeme mít rozepnutý vlastně až po ty kompresní popruhy a jenom si z toho nahoře něco vyndat, anebo samozřejmě můžeme rozepnout a otevřít to až úplně dolů po ty boční kapsy, které jsme si ukazovali vlastně hnedka na začátku. Co se myslím podařilo nacpat, mám tady například ESS brýle, mám tady daný termoprádlo od Snookpacku, mám tady lékárnu, mám tady sadu na horolezení, slaňování, sedák s nějakýma karabinama, mám tady danou takovouhle karimatku, jenom abych vám demonstroval vlastně, jak je to velký a co všechno se vám do toho může eventuálně vejít. Uvnitř tohohle z toho hlavního prostoru bychom našli vlastně zadní část, nebo přední část, respektive odkud na to koukáte, té přepážky, kde máme zase takhle pěkný 4 velcro panely zase na nějaký připínání a jak jsem říkal, že to tam nebudete chtít, můžete to klidně vyjmout a vlastně vám tam zbyde jenom ta zadní část z toho systému, který jsem vám říkal, že může být například na nošení krátké střelné zbraně. Takhle, jak to máte, tak si vlastně můžete zapnout nebo uzamknout ten hlavní zip, sem dát třeba notebook, myslím, že tam vejde nějaká 15 notebook, takže jak jsem říkal, úplně v pohodě to může sloužit i jako takový EDCčko na každodenní nošení do práce a tak dál. Nicméně v okamžiku, kdy budete chtít, tak to můžete předělat na poměrně slušný taktický batoh, který bude pro skrytý nošení zbraně, to znamená pro nějaký policisty v utajení nebo něco takového, a na rozdíl třeba batohu od společnosti Maxpedition, tak tady už vás vůbec nenapadne, že ten batoh by mohl skrývat nějakou takovouhle taktickou část. Máme to pěkně plný, abychom se mohli podívat, jak ten batoh vypadá na zádech. Na zádech sedí hezky, ten zádový systém nedělá vůbec žádný problém. Líbí se mi, že je tam vlastně takovýhle použitý, že tam není nic, na co jsme standardně zvyklí, je to něco trošku jiného a myslím si, že to funguje dobře. Ty ramenní popruhy sedí parádně, celý to na těch zádech tak nějak dává smysl, je to komfortní a není s tím vůbec žádný problém. Tak jo, přátelé, díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně, pokud by vás zaujal ten produkt, nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa. Nezapomeňte, že to je od společnosti Tasmanian Tiger, jmenuje se to Daypack, no a viděli jste to u nás na kanále Topar Mi Shopu. Mějte se krásně a někdy příště se na vás budu těšit, takže ahoj.